Náš kraj již několik let zajišťuje bezplatné využívání licence Microsoft 365. Nejenom pro naše střední školy, ale pro všechny školy a školská zařízení, která provozujeme. Celkem se jedná o 99 organizací. Já jako ředitel školy nemusím řešit jak licenční politiku, tak ani financování a díky našemu kraji se podařilo nastavit ve škole stejné prostředí pro všechny pracovníky a žáky školy. Na naší škole v podstatě všichni studenti a všichni učitelé jsou vykrytí licencemi. Jsem rád, že můžu díky kraji i škole využívat aplikace od Microsoftu. Využívám Microsoft Word, Excel, PowerPoint a hlavně Microsoft Teams. Ústecký kraj spravuje 50 běžných středních škol, ale máme i konzervatoř a samozřejmě bychom neměli zapomínat na dětské domovy, ve kterých máme více než 700 dětí. Základní umělecké školy, speciální školy, domy dětí a mládeže, všechny tyto organizace licenci Microsoft 365 využívají. Konkrétně na středních školách pak máme téměř 28 000 žáků a to není málo. Jako kraj cítíme odpovědnost za kvalitu vzdělání a snažíme se maximálně podporovat školy v našem kraji. Chceme, aby studenti po škole našli co nejlepší uplatnění. Hromadnou licencí Microsoft 365, kterou kraj financuje, jsme vyrovnali rozdíly v softwarovém vybavení jednotlivých středních škol. Umožnili jsme tak všem studentům i pedagogům využívat bezplatně nejmodernější software a balík služeb, který licence Microsoft 365 nabízí. Licence Microsoft 365, kterou všechny střední školy v Ústeckém kraji využívají, obsahuje upgrade operačního systému Windows 10, produktivní aplikace Office, nástroj pro využívání her ve výuce Minecraft Education Edition a Endpoint Protection, nástroj pro vzdálenou správu počítačů a instalaci aplikací. Výhodou této licence je, že pokud si škola pořídí novou učebnu, jsou počítače automaticky pokryté licencí Microsoft 365. U nás na gymnáziu v Teplicích funguje již několik let vzdělávací centrum pro Ústecký kraj. Základním i středním školám nabízíme podporu i zaškolení zdarma všech aplikací balíku Microsoft 365, jak u nás, tak na jejich pracovišti. Jsme jedna z největších škol Ústeckého kraje. V 6 oborech maturitních a 3 učebních vzděláváme řádově 1100 žáků. Jsem velmi rád, že nám kraj zajistil licence pro Office 365, včetně využívání cloudu, který ve škole využíváme především při distanční výuce. Celá škola využívá jednotné prostředí. Nejvíce se nám pro distanční výuku osvědčila aplikace Microsoft Teams. Věřím, že jak v navazujícím studiu, tak v uplatnění v praxi budou umět naši žáci programy efektivně využívat. Jsem rád, že ve škole probíráme Microsoft Excel více do hloubky, protože mi to pomůže v budoucím studiu a v budoucím zaměstnání. Na hodinách češtiny a společenských věd hodně využívám PowerPoint prezentace. Je to z toho důvodu, že výklad je atraktivní, mohu používat názorné příklady, mohu zapojovat umění a myslím si, že i žákům se právě ty prezentace hodně líbí. Licencování studentů, co se týká technických záležitostí, je velice jednoduchá věc díky právě tomu systému Office 365, to znamená v podstatě několika kliky za tržítka já přidělím licence nově nastoupivším studentům, kteří mají potom po dobu 4 let a v rámci té licence mají potom k dispozici studenti systém Office 365, včetně desktopových verzí a zároveň i mají možnost upgradovat nebo nainstalovat si Windows 10. Všechno je to záležitost jenom toho zatrhnout v tom systému při té správě patřičné licence. Je to velice jednoduché, velice příjemné a velice pohodlné. Hromadné licencování nabízí nespočet výhod. Kromě Ústeckého kraje ji využívají i další kraje a města v České republice. Chcete se dozvědět více? Neváhejte nás kontaktovat.